Bravo, to je dobrý. Startu, vždycky je rovný zápěstí, aby to bylo fair, a klouby musí být vidět obou, což u vás jsou. A ready, go! Hezky, hezky. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Stop! Jo? A jaký to bude tam máš, jo? Rovná zápěstí. Ready, go! A stop, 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 vyhrá. Go! Hned do závodního módu, a to si to jenom přišel. A jsem mu říkal, ať jde na rivalu. Ráďa. Tak, to je ono. Ready, go! A stop! Hezky, hezky. Jo. Já si myslím, že někdy tam normálně.
Hezky. Moc dobrý, moc dobrý. A kilox, výborně, výborně. Jo. Tak. Zanešť takhle postup. No, jasně. Vidíš to? Ten malý štěm, prostě jenom držíš, držíš ještě malý. Ale fakt silný. Hezky, hezky. Zajíte na to podstup. Fakt silný. Pecka. Hele, a drž tu ruku do konce. Jo, že ty si potom povolíš. A drž to do konce. Ale výborný, fakt peckový ty vole. Na poprvý pecka. Tak. Jo? Ne, to... Tady mě upadne ruka, to jsem cítil už při tom... Takže 3, 2, 1, go! A jo. Ne, pojď, normálně to spolu. On to dělá hodně dlouho. Vojto, jak dlouho děláš páku? 11 let. No, 11 let dělá páku, takže... No, to je. A ty to děláš asi 3 minuty, no, takže... Tam cítím, že není už jako kam dál jít. A když ho povolíš, Vojto, do té pozice? Ty vole, to... Já už ho cítím ruku. Tak pojď, až nechám výhodu. Je to trénink. Pojď. Už nemůžu. To je dobrý zápas, do prdě. To je dobrý zápas. Ale nesmíte to ani jeden vzdát, jeďte bomby. Jedem. Ale hezky pěkně. Dobrý. A kdo prohrával předtím? Kdo prohrával předtím? Vidí? Jo, vždycky. Takto. Pravou. Co jsem říkal? Drž to, zpátky k ruce, vole!